vítám vás na dnešní prezentaci návrhu urbánního řešení areálu bývalých Žižkových kasáren. Město Písek se pokusilo najít odpověď na otázku, jak by mohl vypadat a fungovat nový městský prostor po vlastně kasárnách. A proto vloni vypsalo poptávkové řízení a developerskou soutěž. Sešlo se dohromady 5 návrhů, které bychom vám rádi prostřednictvím mých autorů prezentovali. Pokud se budete hlásit, tak vždycky se přihlašte, počkejte na mikrofon, ten vám donesu, představte se. To též udělám i já, jsem tisková mluvčí města, jmenuji se Irena Malotová. A teď bych ještě poprosila městského architekta Josefa Zábranského, aby nám sdělil, jaký vůbec byl cíl těch urbánních studií, co vlastně město od toho očekávalo. Záměr vedení města bylo vlastně tuto plochu, tuto lokalitu včlenit do rostlého urbanismu města Písku, to znamená ho přirozeně začlenit jak dopravně, tak co se týká i technické infrastruktury do stávajících sítí. Jediné, co vedení města vlastně požadovalo, bylo po projektantech navrhnout víceúčelovou sportovní halu. A chci upozornit, abyste prosím vás nekladli otázky na využití této stavby, protože to je vlastně až druhá etapa tohoto řešení. Kladte otázky na urbanismus, na dopravu, na sítě, ale chci říct jenom, že v rámci budoucí stavby tohoto objektu jsme si pozvali zástupce hlavních oddílů, sportovních oddílů města Písek, takže už od nich víme jejich podmínky a požadavky, to znamená, že už předem jsme připraveni na to, až město dá povel k tomu, že se má něco začít dělat s touto sportovní stavbou, tak vlastně pro ty zásadní požadavky máme. Já nebudu zdržovat, snad jsem vám řekl všechno a teďka bych předal slovo panu architektu, pomocte mi to, Hlaváčkovi, děkuju. Aby musel svůj projekt. Děkuji. Já to zkusím, bude lepší s mikrofonem. Děkujeme za pozvání, děkujeme za takovou účast a zájem na vaší práci a podobnou věci. U takového zadání, tak jak jsme dostali v Písku, a není jediné v České republice, jde pro tento rozsah velmi důležitou věc, tak jak říkal pan architekt, začlenění do urbanní struktury stávajících měst, ale já bych tady řekl ještě jednu záležitost, a to je velmi důležitá propojení s Prahou, protože dneska, tak jak vidíme, propojení s Prahou není otázka jenom území středních Čech, ale také byla dřív Praha napojená na Kladno, Kolín, tak dneska už jsou to Pardubice, Mladá Boleslav, Plzeň a troufám si říct Písek, jenom nechápu, že pořád na dálnici není napsáno Písek, když jste tady za 40 minut. Takže tím pádem vlastně takováhle úloha má taky bezprostřední význam pro zvýšení atraktivity města jako celku. Tady je vidět, a to je myslím hodně důležitý, že při příjezdu od Prahy by jako pan číslo 1 pro tuto lokalitu měla být řešena doprava. A já do Písku nejezdím tak často, ale jezdím docela často a vždycky někdy skoro po každý přejedu a pak se tady nemotám a vracím se naspátek a nevím vlastně kudy do města. A to myslím, že mám než 100 km. Myslím si, že napojit tento areál přímo na tomto místě z Prahy, jak z Prahy a do Prahy, je zásadní věc, to je jedna záležitost. A druhá věc je to, že my víme už dneska, že Písek je krásné historické město, kde má nějaké rozvojové lokality pro bydlení, víme, kde má sport a je to velmi, velmi sevřený útvar a velmi hezky organizovaný. Takže vlastně i ta úloha, můžeme dál, se vlastně zabývá napojením na město, zmínil jsem tu dopravu, to je to úplně nejdůležitější, a propojením s druhým břehem. Ale velmi důležité v té struktuře je to, aby směrem vlastně k výjezdu z Prahy, to znamená na východ, jsme měli nějakou strukturu, která odpovídá spíše technologickému parku, tak jak je očekáváno, a směrem vlastně k městu se víc přibližujeme v té urbánní struktuře městskému typu, ať už bydlení, služeb nebo obecně využití.
Zvláštní úloha je teda ta polifunkční nebo multifunkční hala, která vlastně při své kapacitě, tak jak bylo zadáno, kolem 1000 návštěvníků, bych se tady nelek a neřešil bych parkování plošně, tak jak bývalo zvykem, a navrhoval bych sdílené parkování, protože my víme, že vlastně směrem na západ můžeme využít do 300 metrů docházky poměrně velké parkoviště od stadionu. Čili to je, myslím, dost důležitá věc, protože pak vznikají vlastně městy, které mají kolem 50 tisíc obyvatel, nesmyslná parkoviště, která nejsou vlastně využitá nebo jsou využitá špatně. Tady vidíte v té struktuře snahu o nějaké uzavřenější bloky, to znamená v této části bydlení. Tady máme stávající technologický park a v této části velmi konvertibilní struktura technologického parku, což je kombinace služeb, vývoje, laboratoří, jistých druhů administrativy. Toto je vlastně možnost pro umístění čisté administrativy a tady u té haly si myslíme, že by byl vhodný umístit hotel. Já si dokonce myslím, že hotel s nějakou kongresovou funkcí by mohl být i zde. Obecně u těchto rozvojových studií, abych to možná řekl, tady pan architekt a všichni kteří vědí, jak vypadají rozvojové studie, ale obecně bych řekl, že bych z toho vznosného, bych řekl, urbální retoriky šel vlastně do nějakých jako významových, jak bych to nazval, co vlastně ta struktura umožňuje. A řekl bych, že urbanismus má jednu takovou vadu, že vlastně toto území se může zastavovat 30 let, 50 let, anebo taky může být za 10 roků, anebo za 8 roků, ono o tom. Každý tento časová perioda ale má obrovské nároky na konvertibilitu, to znamená na měnění funkcí, uspořádání funkcí v čase, a to si myslíme, že v této části je nutný dodržet. To znamená ne nějaká brutální monofunkce, ať už jakýchsi průmyslových boxů nebo nějakých služeb. Tohle to jsou příklady, já mám radost, že můžu říct, že to jsou naše realizace. Tohle to je příklad brněnské Ponávky, kde se vývojové centrum IBM velmi dobře snoubí, jak se službami, tak s bydlením. Tohle to je právě to vývojové centrum, toto je vývojové centrum mikroskopu, zase Brno, také naše dílko. Tohle to je náš návrh na urbanismus středu Milovic, toto je Meriot v Brně, také teda naše realizace. Můžeme dál. Velmi důležité vlastně je také sdílení a využití vlastně těch okolních prostor, té sportovní haly, protože jsou poblíž školy a myslíme si, že jakékoliv zařízení, ať už z jedné nebo druhé strany, může mít ten sdílený charakter, tak je to velmi účelné a velmi ekonomické a vlastně i pro vlastně z té společenské hlediska velmi, velmi žádoucí. Tohle to je asi nejdůležitější mapa. Tady vidíte, že jedu od Prahy, vystoupám na most a už vrčím rovnou do areálu, to znamená neopěšu ani školy, a tento spletenec současný, který je skutečně teda, myslím, dopravně dost nešikovný, tak z něm se stává místní klidná komunikace, to znamená, sklidňuje území, ale zároveň můžu potom vyjíždět na pravé odbočení do Prahy. To znamená, tímto jednoduchým řešením vlastně nezatahujeme dopravu, a to prosím pěkně, ani bydlení, ani služby, ani technologický park a už vůbec ne sportovní aktivity a jemu jaksi možné parkování do města, dál do města. Tohle to je propojení podle územního plánu. Jestli se podaří napojit na kruhový objezd, jedině dobře, pokud ne, můžeme využívat vlastních komunikací tak, jak bude probíhat etapizace. To myslím, že tohle i po konzultaci vlastně s příslušnými orgány a úřady a s naším dopravním specialistou si myslíme, že je klíč k celému území. Pojďme dál. Tady vidíte velmi zajímavou mapu, ta je, myslím, hodně důležitá pro další vývoj celé zástavby, a to je majetková mapa. Modré stát, v tom to vidíte Česká republika, tady vidíte zaplat pánbu, jaký obrovský úsek celého toho území ovládá město Písek. No a to je vlastně možná to nejdůležitější, že město může ovlivňovat vývoj té lokality velmi, velmi
výraznou měnu. Tady je jakási prostorová modelace, na které je vidět jak ten dopravní skelet, tak nějakou čtyřpodlažní zástavbu městského charakteru, tak jak výstup patří. To jakási výškovější dominanta může být, myslíme si, na Pražské na tom ostrohu, a jinak tohleto jsou zase jedno, dvou a čtyřpodlažní objekty, kombinované administrativa a laboratoře. A samozřejmě tam, kde to bude, tak bychom rádi obnovovali v nějakém širším sponu zelen, která v této stopě tady historicky i jaksi byla přítomná. A co se týče vodních ploch, které dneska už nemají jenom roli nějakou okrasnou, ale rádi bychom je masivně umístili podél těch sportovišť, a to tak, že by samozřejmě měli i retenční charakter, nejenom jakýsi okrasný důvod. Tady vidíte tu strukturu ze všech stran, to znamená, není to nějaký agresivní atak. Ta případná výšková budova, ano nebo ne, je postavená tam, kde by snad člověk očekával po starým historickým příjezdu. No a ten hotel, který by měl přinést nějaké kapacity při případných sportovních akcích, nějakou výšku musí mít, protože by měl mít nějakou kapacitu. Jinak ta struktura odpovídá běžné zástavbě města Písku. Tak děkujeme. Děkujeme za pozornost. Tak pokud by byly nějaké dotazy, jsem připravená s mikrofonem. Dobrý den, jsem Daniel Zdol, já tam pracuji v té jedné budově, takže se mě to týká osobně. A taky na to vlastně tím pádem každý den koukám několik hodin. A upřímně, když toto vidím, tak řešil bych dopravní přístupnost trošku jinak. Asi bych udělal akorát to napojení tam z toho kruhého objezdu stávajícího ne, protože to je přílišný brutalismus. To by bylo sice asi krásné řešení, ale zbořit kvůli tomu nějaký tři domy a prostě tam protáhnout, to je... Už dneska je to hrozně moc, já nevím, odkud jste pane architekte, ale to je strašně moc prostě, jak to říct, fragmentovaná věc. Já bych to napojil naopak tam vzadu, tam, jak tam máte, možná jak tam byl ten hotel, a tam bych, ne úplně, tam a vedle, doprava, jo, tam. A tam, kdybyste dneska udělal kruhový objezd, tak je tam dneska to plac a vůbec nemá to žádný náklady a ušetříte si těch, já nevím, 30-40 milionů, kterých ty lidi za ty baráky buchtí. Druhá věc je, že bych to nenapojil na rychlostní silnici, to si myslím, že je taky přílišný brutalismus, to je zbytečný, ať si to lidi objedou. A dál si myslím, že ty obytné budovy byste měl dělat, nebo respektive, jak jste tam udělal ten celek nahoře, vzhledem k tomu, že tam od severu je už dneska obytná budova, tak já bych tam naopak podél rychlostní silnice umístil to, co vy prezentujete, jako že to má mít smíšenou funkci, takže ten areál bych tam nedělal. A naopak jako ochranu před hlavní silnicí bych tam dal ty baráky podél a urbanistický obytný celky, přesně tak. A to, co má být obytný, tak to bych naopak dal tam dál. Čiž pádem jsme si to trochu odkryli. Děkuji za dotaz. K tomu prvnímu, každý ten návrh by se měl nějakým způsobem konfrontovat s územním plánem. Ten já jsem si nevymyslel, ten tady máte, je nějak platný, a myslím si, že bez toho dokážeme žít. Jenom je to prostě názor na to, jak se vyrovnat s tím stávajícím územním plánem. Co se týče toho odstunění od té silnice, ještě. Jo, máte naprostou pravdu, a to jsou ty funkce, které cloní, toto je bytová funkce, jo, a tohle to je samozřejmě bytová funkce, takže to jsem ale říkal, omlouvám se, asi jsem přesně neřekl, jako, kde se bydlí a co tvoří tu ochrannou funkci, za to děkuju, za to poznám.
Nějaký další dotaz nebo námět? Dobrý den, Honza Žižský. Já bych se chtěl zeptat, jak, jestli tam máte nějak jakoby komplexně, už uvažujete o tom, o práci jako se štěvou vodou a případnou jako zásobama vody pro tu zeleň, kterou tam teda máte teď, protože většinou ty stromy, když jsou jen takhle samozřejmě, tak to nepřežívají. Kromě teda, tam jste říkal ty dvě nádrže, tak jestli je to třeba nějak vyřešený. Děkuju za dotaz. My už čtvrt století, možná naše studium, protože jsme česko-holandského, bych řekl, narození, tak vždycky jsme pracovali tak, že jsme používali přírodní retence. Přírodní retence, ať už kovaly nebo suchými poldry. A vždycky jsme pracovali s tou vodou, že jsme ji sleželi a využili na tom svým poznámku. Za tu poznámku děkuju. To, když tam vidíte ty zelené kuličky, tak to je jenom proto, že to je schematický výkres. Já procesuju i v průmyslu, co je les, co je vodní plocha, to je vodní plocha a nepostavte haluznu a kolem pár stromů, který se někde nestará, který stejně chcípnou. Čili já mám vás podpořeně za pravdu, ale myslím si, že v této struktuře jsme hodně blízko nějakému ideálu, protože celé kompletní vnitřní bloky vlastně jsou zelený a celé tyto pasáže mohou být zelený a to nemluvím o tom vlastně v těch vlastních polotech nebo v těch vlastních bych řekl místě, které jsou určené pro likvidaci dešťové vody. Dneska to ani nějak nejde. Dneska to jsou poměrně tvrdý evropský pravidla a já jsem jenom rád, já jsem obsahoval asi za prosinec asi 6 nebo 7 veřejných projednání a já jsem strašně rád, že vždycky jeden, dva dotazy na tohleto téma padnou. Chci se zeptat podrobnější to napojení na ten most přes tu čtyřproudovou silnici. Já tam nikde jsem to nějak detailně neviděl, bylo by to možné? Najíždím, přijíždím nahoru na most. Takže je tam nová, na světle. Takže nový nájezd. Ano, je tam nový nájezd. A ta křižovatka, která by musel být ten most nový, předpokládám, aby se tam vešla nějaká světelná křižovatka? Nebo... Já nedokážu posoudit teď, pro jakou etapu by se dnes stavěl nový most. Jenom vím, a je to opravdu spočítaný dopravákama, není to jako nějaká naše fantasmagorie, to jsem projednával jak s naším dopravním specialistou, tak s místním oddělením. Prostě etapizace takovýhle čtvrti města, která prostě ovlivní svým způsobem to město a měla by ho ovlivnit k lepšímu, tak by ho neměla zatížit dopravně. To je prostě bod číslo jedna, jinak prostě to není dobře. Jo? Jestli vyšel nějak jako shrnout, jaký bylo teda přesně to zadání vlastně pro architekty, nebo jestli to opravdu bylo jako úplně otevřený, že prostě jenom to má zapadnout nějak do té městí teďka ta zástavby, jak je tam teď, nebo jestli to bylo nějak třeba tam už nějaký podmínky dopředu, aby jsme tak jako tušili, no. Děkuju. Jestli můžu odpovědět já, tak jsme nechali jsme chtěli ponechat projektantům absolutně volnou ruku, dokonce jsme jim umožnili i nerespektovat územní plán, což někteří využili, ale někteří se ho vlastně drželi nebo k němu nějakou veřejně prospěšnou stavbu, která měla spíš dopravní charakter, přidali. Nicméně, jak jsem říkal na začátku, první úkol a poslední bylo přímé napojení na stávající urbanismus města. A co se týče funkce, tak s funkcí, kterou tam narokujou, vlastně respektovat stávající funkční bloky okolí, to znamená respektovat klidné bytové domy, no a pak se zase rozvinout směrem k rušné I20C. Záleželo to všechno na nich. A jediný požadavek vlastně byla ta sportovní stavba víceúčelové sportovní haly. Obesídali jsme tady tou výzvou, vlastně, která visela i na webu města, to znamená, že se mohl zúčastnit kdokoliv, ale zároveň jsme obesídali i konkrétně některé ateliéry, které mají zkušenost se sportovní stavbou nebo s urbanismem. Z toho, jak jsme na začátku říkali, se nám vlastně ozvalo pět ateliérů, které nám předali svoje návrhy. Z toho čtyři projekční, to znamená čtyři architektonické kanceláře, a jedna projekční kancelář, která vlastně se zúčastnila za zmíněnou firmu RG Investment, kancelář pana architekta Hlaváčka. A prosím, ateliér 4DS, společnost s ručením omezením.
Dobrý den, tak už snad všechno funguje. Já se jmenuji Luboš Zeměn a jsem z firmy 4DS. A na úvod bych vám krátce představil naši firmu. Fungujeme v Praze a v Českých Budějovicích. Děláme například regulační plán a studii udržitelnosti na Starém Brně na Mendlově náměstí. Je to na základě vyhrané architektonicko-urbanistické soutěže. Zhruba před 8 nebo 10 lety jsme vyhráli soutěž na sportovní halu v Písku. Je to projekt, který nakonec nevznikl, i když jsme vlastně dělali dokumentaci k územnímu řízení. Na místě té sportovní haly dnes má vzniknout plavecký bazén. A sportovní hala se vlastně následně teď plánuje v areálu Čížkových kasáren a to je taky vlastně ten hlavní důvod, proč jsme na základě té poptávky, za kterou městu Písek děkujeme, vytvořili také svůj návrh urbanismu kasáren. Z těch současných projektů bych chtěl představit krátce knihovnu se společenským sálem v Dobříši, je to také vyhraná architektonická soutěž, anebo areál Madety v Plané nad Lužnicí. Teď se vrátíme zpátky k projektu kasáren. Tady vidíme historické mapy z přelomu 19. a 20. století a na nich Tady je patrná komunikace, která byla souběžně s Pražskou ulicí. No to není úplně dobře na té mapě vidět, ale tady vedla vlastně komunikace, která je tady vidět. No je to lepší vidět na těch starších mapách. Tady vidíme vlastně tu komunikaci, která je souběžně s Pražskou dnešní. A tu my chceme vlastně v návrhu rehabilitovat a chceme ji vlastně vrátit zpátky do hry. Tady na té situaci širších stavů je vidět návaznost toho území na, jednak na centrum města směrem nahoru a jednak na Václavské předměstí, které je odříznuté dneska tou komunikací 1/20, která vede vlastně z Berlína až na Jadran de facto a negativně se vlastně promítá do života občanů Písku. A na té situaci vidíme, jak je ta nově vzniklá nebo nově navržená zástavba zapojená do organismu města. Máme tam lokální centrum, kde vlastně umisťujeme sportovní halu v souvislosti s dalšími komerčními funkcemi, což nám přináší ekonomický efekt. A potom další zástavba vlastně je tady znázorněna žlutě. Jsou to převážně bytové objekty a jsou tam doplněny ty dva bloky podle Pražské ulice k té nové komunikaci. Tady je vidět vlastně, jak ta zástavba vypadá v 3D modelu. Můžeme si tam vlastně povšimnout toho, že jsme se snažili doplnit to místo parky a zelení a tím, jak jsme vlastně v tom ideovém návrhu zapustili tu komunikaci 1/20 pod zem, zakryli jsme ji vlastně do několika set metrového tunelu, tak tím vlastně jsme umožnili jednak dobré dopravní napojení do toho území a za druhé vlastně jsme snížili hluk a emise vlastně v tom území a umožnili jsme propojit tu zástavbu toho centra města Pražského předměstí s Václavským předměstím. Tady máme, když si otočíme to území z dalších směrů a
můžeme jít dál na jednotlivé části a jednotlivé etapy, z čeho se nám vlastně ten návrh skládá. Tak tady vidíme stávající objekty, které v území ponecháváme. Snažili jsme se vlastně maximum těch objektů zachovat, to, co šlo. Tady máme komunikační síť, tak jak je to území napojeno, snažili jsme se vlastně, aby ta komunikační síť navazovala na okolí, to znamená vytvořit nějakou logickou síť ulic, které vedou z východu na západ a ze severu na jih s průsečnými křižovatkami. Etapizace toho území, předběžně je to vlastně takto rozděleno na čtyři etapy, dále se to bude muset řešit v součinnosti se zadavatelem, protože předpokládáme, že i ty jednotlivé plochy, které tady jsou znázorněny jednou barvou, budou mít další dělení na menší dílčí investice. V centru toho území umisťujeme sportovní halu, kterou obklopujeme komerčními funkcemi, může to být například wellness centrum nebo hotel nebo i obchodní plochy. Myslíme si, že toto spojení přinese synergický efekt i ekonomický efekt, například při vybudování parkingu a nějakých souvisejících stavebních objektů s tou sportovní halou. Tady vidíme nějaké příklady obdobných staveb, které jsou zapojeny do organismu města, tak aby vlastně fungovaly v rámci struktury města, není to solitér vlastně někde na předměstí. My chceme vlastně vybudovat kompaktní město v tom území. Tady potom máme ty další funkce, které je to převážně bytová funkce, protože v Písku stejně jako ve všech podobně atraktivních městech chybí byty, takže vlastně tady máme zhruba 160 bytů v těchto žlutých objektech. Tady zase máme nějakou přibližnou představu, jak by takové bytové objekty mohly vypadat. Spíš by to byly třeba objekty menšího měřítka, dvou až čtyř podlažní. Tady je vidět návrh zeleně v tom území. Bylo by dobré, kdyby se podařilo to území propojit i s okolní zelení, to znamená například, kdyby se podařilo otevřít arboretum lesnické školy a propojit ho vlastně s parkem, který by mohl vzniknout na tou komunikací 1/20. Ale ve sportovní haly, to je ta trojúhelníková zelená plocha, nám vzniká náměstí, které je mezi zemědělskou školou a mezi navrhovanou budoucí sportovní halou. Tady vidíme obdobný příklad, tak jak vlastně zakrýváme tu komunikaci tím zeleným pásem, tak obdobná akce se plánuje například v Praze na Spořilově, zakrytí Spořilovské, kde vlastně vidíte, jak ta komunikace je vlastně v tunelu de facto a na střeše té komunikace vznikají sportoviště a park. Obdobné situaci vznikne i v Budějovicích, se plánuje obchvat města, tak tam je také vlastně takové zakrytí několika sedmetrové v jednom úseku. Tady vidíme pak další příklady řešení zeleně, například na tohle také z té Spořilovské, a tady máme vlastně park, který má podobné měřítko, jako by mohl být ten park na náměstí před sportovní halou. Tohle je další příklad zeleně v souvislosti s železniční tratí, která by vlastně územím stále procházela i po zakrytí té silniční komunikace. Tohle je obdobný park, který má podobné měřítko, který jsme řešili před několika lety v Budějovicích na hlavním nebo největším sídlišti Máji. Je to centrální park na sídlišti, který má obdobné měřítko jako ta parková zeleň nad komunikací. Tady další příklady zeleně na předměstí měst. Jak už jsem zmiňoval, chceme rehabilitovat tu komunikaci, která je souběžná s Pražskou, a doplnit vlastně ty dva bloky
nějakými objekty menšího měřítka, které by měly 2-3 podlaží, tak jak tady vidíme potom u těchto objektů, které nám slouží jako příklad. U komunikace, u té hlavní komunikace, která by vedla na Václavské předměstí, která se už jmenuje Budovcová, tam jsou ještě 2 administrativní objekty, které by doplnily tu kompozici. Tady máme potom schematické fotomontáže, které nám ukazují to území celkově. A chtěl bych tomu možná ještě shrnout na závěr výhody toho návrhu, který předkládáme. Tak jednak je to zapojení té struktury do organismu města a východiskem přitom je nám nějaká historická struktura, která v tom místě byla. A potom další bod bych chtěl zmínit, spojení té sportovní haly s komerčními funkcemi a obklopení de facto té komerční, té sportovní haly tou komerční funkcí a vytvoření jakéhosi bloku, který by fungoval dohromady. A potom dalším bodem je umožnění té bytové zástavby v té lokalitě tak, aby fungovala bez té dopravní zátěže. A vytvoření vlastně kompaktního města, doplněného zelení a parky. Ta zelení vlastně je jednou jako z hlavních motivů, jedním z hlavních motivů toho našeho návrhu, protože bychom rádi vlastně, aby ta zeleň byla nejenom v rámci těch parků, ale byla i v ulicích a v těch nitroblocích, které nám tam vznikají. Co se týče kapacit, tak vzniká nám tam přibližně 290 bytů a vysadí se v území zhruba 500 stromů. A celková délka komunikací je 2,5 km v tom území. Co se týče nějakých nákladů celkových, tak mluvíme zhruba o 3 miliardách korun, které by mohly být investovány v horizontu přibližně třeba 20 let. Ale většina těch nákladů je mimo rozpočet města. Nejsou to náklady, které by mělo platit město. Protože řada těch investic je buď soukromých, nebo z nějakých jiných zdrojů. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit na případné dotazy. Děkuji. Taky děkuji panu architektovi a vše to vaše. Děkuji za slovo. Jmenuji se Marek Anděl a chtěl bych se zeptat, vy jste nakonec teda tu moji otázku trošku zodpověděl v tom, že ty celkové náklady budou 3 miliardy korun, s tím, že investor ne vždy bude město, chápu, že nějaký developer postaví byty, ale kdo podle vás bude nebo měl by platit to zatrubnění té dálnice nebo ty 4-proudové silnice, takže kdo by měl být investorem a kolik je jenom ta dílčí ten náklad na to dát tu 4-proudovku do tunelu? Děkuji. Tak, děkuji za otázku. Ty náklady jsou odhadovány velice zhruba. My to můžeme odhadnout na základě nějakých obdobných staveb v této chvíli. Ten odhad je 1,2 miliardy na to zakrytí. Ta investice je nějaký politický rozhodnutí. Že? Samozřejmě není to tak, že to zakrytí by mělo platit město. Ta komunikace patří ředitelství silnic a dálnic, ale ředitelství silnic a dálnic určitě má v současné době trošku jiné priority, než řešit tady tu akci. No. Takže je to prostě dlouhodobý horizont, kde město může jednat s Jihočeským krajem a se ředitelstvím silnic a dálnic. A určitě to není tak, že ten náš návrh závisí na tom, že první se musí udělat zakrytí komunikace 1/20 a pak se dá něco dalšího dělat. To
primární řešení bych řekl, že není jako primární v tom území. Primární je vlastně struktura toho města, vůbec jako nějaké urbanistické řešení. A ta doprava vlastně se musí nějakým způsobem tady tomu řešení přizpůsobit. A to zakrytí té komunikace je nějaká ideální varianta, protože to byla ideová soutěž. A určitě máme připravení i varianty další, jak tu situaci řešit prostě v nějakým horizontu kratší. Celý to území je obrovský, takže se bude řešit v nějakých etapách. Železnici nechceme zakrýt, protože tam by byl problém s niveletou té železnice, my bychom to neuměli. Od toho mostu, vlastně, který je přes řeku Otavu, my tu železnici prostě necháváme v té niveletě, v jaké je dneska. Nechceme měnit její niveletu. A ta doprava na té železnici není takové intenzity, že by toto území nějakým způsobem nezvládlo, aby ty vlaky nemohly přes něj projíždět. Dobrý den, Vaněk. To tedy znamená, že tu stávající silnici potřebujete zahloubit, aby vlastně byla železnice ve stávající úrovni tak propojený vodor nějakou mostovkou, tak silnice by byla o několik metrů hlouběji. Ano, v případě, když by se ta komunikace zapouštěla pod terén, tak samozřejmě musí být níže. Není to tak, že by se nad ní navršila prostě hromada. To, co jste ukazoval z té Prahy, že by se postavil jako tunel na úrovni stávající vozovky, tak bylo by to prokopání hlouběji? Ona tam je trošku jiná situace výšková na tom Spořilově. Ono opravdu to není jednoduché. Město mělo hlavní záměr s touhle lokalitou, respektive prověřit tuhle lokalitu, hlavně z hlediska dopravního. A jak z diskuze vyplývá, tak sami vidíte, že téměř všechny dotazy směřují právě k dopravnímu řešení. A já si myslím, že pokud tuhle lokalitu nevyřešíme dopravně, takže se z toho místa nepohneme. Já teda doufám, že v únoru, kdy proběhne zastupitelstvo a tento bod bude předmětem jednání, takže vybereme partnera, s kterým budeme dále toto území rozvíjet a projektovat a který se bude s městem podílet na dalších krocích. A že to dopravní řešení bude hlavním z těch bodů, kterým začneme. To bude ještě důležitější než samotná sportovní hala, která tam umístěná je a s kterou asi co do umístění a velikosti nemůže nikdo polemizovat, to je asi dané. Takže už se blížíme. Tak já jsem jenom chtěla uvést, proč vlastně město tomu přikládá takovou důležitost. Doufám, že se v příštích letech pohneme a že to nebude na těch 50 let, jak tady padalo. Dobrý večer, jmenuji se Zdeněk Urbanec, zabývám se nějakou dobu územní plánování a byl jsem teda vyzván místním odborem územního plánování, aby zpracoval ideový návrh na řešení prostoru po kasárnách v tom segmentu vlastně navazující na Pražské předměstí. Já jsem se snažil jít cestou poměrně jakoby jednoduššího dopravního řešení, které jsem se pokusil tady vyjádřit na té mapě nejširších stavů, kde vlastně ukazují ten přístup do města z hlediska hlavní komunikace, která funguje v tomto prostoru, a to je ta silnice první třídy 1/20, která má vlastně již stávající napojení, a to je to číslo 432, a v územním plánu je navrženo další napojení, to je ta jednička vlastně v prostoru úrovní zóna, která vlastně potom navazuje na ty nižší kategorie komunikací. Já si myslím, že vlastně to území, ten prostor po kasárnách, tak, jak by se měl vyvíjet v té výstavbě, v tom funkčním využití, de facto bude prostor koncový, jako koncový klidový. To znamená, že
až tak nepotřebuje to napojení z té silnice první třídy, jako spíš z místních komunikací, které propojují to vnitřní město na Pravém břehu Otavy a potom tu část vlastně sídliště a Pražského předměstí a Václavského předměstí do toho daného prostoru. Jestli můžeme teda dál? Tady vlastně je to dál potom vyjádřeno, kde jako spíš zdůrazňujeme tu komunikaci pražskou, která je v tom daném území Pražského předměstí jako páteřní. To znamená tento prostor, který je dneska nějakým způsobem využitý, kde je to víceúčelové využití, kde je bydlení, kde je občanská vybavenost se sportovním zázemím tady podél řeky a tak dále, má jako páteřní komunikaci tu pražskou třídu. A na ní potom navazují ty místní komunikace, ať už je to Třebíského, ať už je to ta Dvořáková a další komunikace Třelkovského, které vlastně obsluhují ten prostor a pak samozřejmě ještě ty nižší komunikace, které jsou v těch jednotlivých segmentech sídlišť a podobně. A toto celé území vlastně jsme pojali jako prostor, který je koncový, klidový, to znamená, slouží především pro obyvatele města Písku a hledáme jakoby cesty, ať už pěší propojení přes tu stávající lávku do toho daného prostoru nebo stávající komunikace a zde se odehrává teda určitá činnost, která slouží především obyvatelům města, včetně toho propojení toho Václavského předměstí, to znamená i tady v tomto prostoru za tím arboretem. Můžeme další? V tom potom vlastním konkrétním řešení je vidět, že jsme rozdělili vlastně ty segmenty, tak jak byly popsány A, B, C, na ty funkce, které by v tom prostoru měly fungovat. A jako to základní uvažujeme ten prostor Ačko, které je napojeno vlastně zase přístupovou komunikací ukončeno parkovištěm a to v prostoru, kde vlastně stávající územní plán města Písku řešil to probourání dvěma objekty stávajícími a vytvoření přístupu do tohoto prostoru. Ten prostor je koncipován především jako víceúčelový ve vztahu k sportovně rekreačnímu využití, to znamená, dáváme se tu víceúčelovou sportovní halu v tomto prostoru s kapacitním parkovištěm, které může samozřejmě zase sloučit jako to sdílené parkoviště, to znamená i s využitím pro další objekty v tom území, i s tím propojením vlastně do té části jižní, těm sportovištím, které fungují podél řeky. Součástí tady těchto prostorů samozřejmě vždycky bývá hotel, který je teda umístěn v tomto prostoru. Představujeme si, že by to mohl být opravdu solitér poměrně architektonicky výrazný a zajímavý a i s nějakým výškovým částečným převýšením umožňující úžasné jako průhledy vlastně na město. Toto je vlastně jedno z nejvyšších míst v tom daném území, to znamená vytvoření zde solitéru hotelového typu, ubytování a podobně, opravdu mohlo fungovat jako určitý akcent, který v těch dálkových pohledech může sehrát velkou roli. A součástí samozřejmě toho území je i to zázemí zeleně a už se tady i mluvilo vlastně o vodohospodářském využití toho území z hlediska dešťových a tak vod a podobně. To znamená vlastně i z retencí těch dešťových vod v tomto prostoru a vytvoření takového jakéhosi klidového zázemí parkového typu. Což je vlastně i záležitost podél silnice první třídy, kde navrhujeme taky výrazně zeleň, která by měla mít ten víceúčelový charakter, to znamená s drobnými aktivitami sportovního typu. Celé to území vlastně provází tady ten park zeleň, která by měla mít tady tohle využití. A pak je tady ještě docela důležitý prvek v tom prostoru vlastně jakoby osobím, tady
toho segmentu. A to je částečně zase zastřešené jakoby náměstíčko, které navazuje jednak na tu sportovní halu a jednak na ten hotel s tím parkovištěm, s možností právě té plíjové dopravy jako koncové vlastně pro tohle území. Tady potom je to stávající, ty šedé objekty jsou vlastně stávající a v tomhle segmentu vlastně navrhujeme v tom C-čku objekty, které by měly mít hodně tu více účelovou funkci se zapuštěním do pocení pro dopravu v klidu s parkerem v nadzemní úrovni, který by měl umožnit pěší průchod až vlastně na to Václavské předměstí tady do toho prostoru. A ono to potom v těch vizualizacích bude trochu vidět, to znamená to parter, kterým jsou sestaveny jednotlivý bloky víceúčelových objektů, charakteru ať už administrativního, obchodního, ale i bydleního. Především v této části jsme pak zdůrazňovali bydlení, které vlastně navazí na postávající. A tady už to taky, Pavlo, vlastně máme trošku podobný názor, že z hlediska zase určitých kompozic osových a průhledových by stálo za to vytvořit vyšší objekt, který by měl hmotu i tu architekturu výraznou a vytvářel by zase určitou vstupní bránu tady od toho prostoru a oživil by, dalo by se říct, celé tady to pražské předměstí, to území vlastně východně od toho řešeného území. Takže to byly jakoby ty urbanistické principy, jestli můžeme, tady je vyznačeno vlastně to dopravní řešení, kde ty jednotlivé plochy vlastně té dopravy v klidu, jako je tady v tom segmentu v C-čku, tady v tom A-čku a podobně, a plus ty přístupové vyloženě sklidněné komunikace, vysvětlím o té komunikace, si představujeme, že jsou spíš už obytná zóna 30, to znamená opravdu sklidněné, zpomalené. A celé to území by vlastně fakt mělo fungovat jako vlastně propojení a zázemí města Písku od té východní strany vlastně až k té silnici první tří. Tu silnici, tu jedničku lomeno 20 jsme vlastně popsali pouze toho charakteru, že zde by mělo proběhnout rekonstrukce toho mostu, jeho úprava, ale není pro to území rozhodující. To napojení tohoto území je pro nás důležité spíš silnice pražské třídy, kde umisťujeme, je tam stávající okružní křižovatka, navrhujeme tu druhou okružní křižovatku a myslíme si, že ty křižovatky jsou dostatečně kapacitní a že by zvládly to dopravní zatížení tady toho prostoru, který vlastně se odehrává v určitých etapách, na určitém systému vlastně obslušnosti toho území. Teď jsme trošku v té vizualizaci, asi můžeme. Tohle vlastně asi ta motová představa, tohle je vlastně pohled ten jižní, jihozápadní, kde je ten objekt hotelového typu, s výhledy vlastně na město. Zde je prostor vlastně pro tu víceúčelovou sportovní halu s parkovištěm. Zde je navržený ten víceúčelový park, který navazuje na tu zemědělskou školu. A zde je vlastně to prostranství, to náměstíčko, které by mohlo být zastřešené, kde by se mohly odehrávat i jakoby sezónní letní prvky zase toho sportování, včetně vodních ploch a podobně. Byl by to naprosto nový prvek tady ve městě, kde vlastně je to venkovní zařízení, ale částečně zastřešené. Takže celý tenhle areál vlastně sportovní, včetně toho parku, se odehrává tady v tomto prostoru. Pane architekte, já poprosím o takovou poslední minutku. To bude. Tohle je to území, ještě si můžeme dál, Lukáši. Tohle je to území, jak jsem říkal, ten segment C, kde se vlastně odehrává to víceúčelové zařízení. Zde je ten parter, který je zvýšený, pod ním by měl být jedno nebo dvě nadzemní parkování. A toto je vlastně propojení tou lávkou do prostoru vlakového nádraží a propojení vlastně toho Václavského předměstí. A toto je ten vlastně objekt,
ten mimo výbor určitou dominantu vlastně osobních průhledech. To je vlastně ještě pohled vlastně severní na celé to území. Zase s důrazem samozřejmě na zeleň, tak jak v současné době to probíhá. A cíle vlastně koncepcí mělo být vytvoření smart city, to znamená veškerá technická infrastruktura by měla být řešena vlastně podle posledních nejmodernějších způsobů odvodu dešťového, zadržování dešťového, kanalizace energie, fotovoltaické systémy a tak dále. Celé to území mělo být ukozovka soběstačné. Tak děkuji za pozornost. Dobrý večer, já jsem Vojtěch Šaroun a představím návrh našeho ateliéru M1 architekti. Tady bych začal nějakou situací širších vztahů. Vlastně, jak to území chápem, tak jednak vlastně, je patrné, že se jedná o území vlastně blízko historického jádra města, ale zároveň je pro nás důležité ty vlastně lokální vztahy bližší. A můžeme se vlastně všimnout, že vlastně to řešené území je, jak si doplňuje vlastně existující tradici lokalit s velkým významem vlastně pro rekreaci městě Písek. To je jednak území vlastně výstaviště a nábřeží řeky Otavy, pak vlastně na západ od komunikace I-20 vlastně je to areál sportovišť a potom severní je to vlastně území nebo oblast Arboreta a okolí vlastně té opakové dostávky. A vlastně vnímáme, že je to patrné, že tyto lokality jsou od sebe v současnosti vlastně oddělené jednak tedy rychlostní komunikací I-20 a zároveň vlastně tou radiálou vlastně severo, východozápadní na Strakonice. A vlastně naším principem toho našeho návrhu, co jsme snažili docílit, bylo vlastně tuto separaci vlastně nějak snížit. A ty lokality propojit. Tady je vidět už situace širších vztahů i s tím naším návrhem. Tady bych vlastně je patrný ten náš princip toho našeho návrhu, který spočívá, ten střední motiv je vlastně park se sportovní halou, vlastně park, který je napojen už na stávající systém vlastně městské zeleně a nějaký stávající vlastně rekreační pěší infrastrukturu, která v tom území již existuje. A ještě než přejdu tady k těm konkrétnějším specifikům vlastně toho našeho návrhu na bližší situaci, tak jsou takové tři vlastně hlavní body, na kterých je ten náš návrh postaven. Je to jednak, aby se ten návrh dal vlastně začít realizovat se nejbližším časovém horizontu. To druhé, že to revitalizované území vlastně by mělo sloužit vlastně všem obyvatelům města, a ne jak to často bývá třeba u developmentu, že vlastně to území je vlastně jaksi uzavřené do sebe a člověk, který tam nebydlí nebo nepracuje, tak vlastně nemá důvod, aby tam chodil. A za třetí je to vlastně navázání na ten stávající, vlastně, existující urbanistický charakter města. A tady je bodek, jak se toho snažíme vlastně docílit. Snažíme se maximální možné míře respektovat stávající majetkové vztahy v území. Druhým bodem je taková ekonomická přiměřenost, aby vlastně ta realizace toho návrhu nebyla závislá na nějakých vlastně nereálných velkých investicích, které by byly nutné k tomu, aby se ten návrh realizoval. A za třetí vlastně respektování, maximálně možné míře respektování stávajícího územního plánu, aby se opravdu ty iniciační vlastně zásady mohly udělat již teď vlastně v souladu s tím platným územním plánem. K tomu druhému, tak
tak už jsem zmínil, tak ten nový development chceme vyvážit vlastně veřejnou funkcí, veřejným městským parkem a vlastně ta sportovní hala a ten městský park vlastně vytváří jakési těžiště v celém kontextu města Písek. A za třetí, vyvážené měřítko zástavby, chceme vlastně pokračovat v tom stávajícím charakteru města a přirozeně vlastně navázat na tu stávající uleční síť. Zároveň je vlastně v opačném smyslu ten náš návrh má vlastně ulehčit i vlastně tomu stávajícímu okolí, které teďka je třeba z dopravního hlediska nešťastně řešené. Takže už tady ta konkrétní ta situace toho řešeného území. Je tam tady vidět vlastně uprostřed oválná sportovní hala a pak vlastně podél komunikace I20 se táhne vlastně takový lineární park. Co se týče vlastně navrhované zástavby, tak reagujeme jednak na jako tradiční pravouhlý systém, který v tom území těch kasáren existoval, a zároveň navazujeme na jakousi vlastně rostlou strukturu vlastně dvou tří podlažních městských domů, které jsou nyní vlastně podél ulice Pražská. Takže jedna část vlastně uzavírá ten vlastně blok z druhé strany a v té části vlastně od technologického centra na sever, tak navrhujeme zástavbu ve formě vlastně polouzavřeného bloku a dále spíše kompaktnější bloku jako smíšených funkcí bydlení a administrativy. Ještě k tomu parku, vlastně ten park tam kromě ty rekreační funkce má i vlastně význam v tom, že jak si vlastně odstíňuje tu novou čtvrť od té rušné komunikace I/20. Ještě bych zmínil něco o dopravním řešení, tak vlastně principem toho dopravního řešení nebo tím hlavním vlastně čeho jsme se snažili docílit, bylo vlastně zklidnění a zjednodušení té dopravní situace v území. Takže vlastně přesouváme ten stávající sjezd a nájezd vlastně do toho našeho řešeného území, čímž ulehčujeme, jednak vlastně rušíme nebezpečný úsek, jakož vlastně z dopravního hlediska ten stávající nájezd je nevyhovující. A zároveň ten náš zásah vlastně ulehčuje stávajícím ulicím Pražská, Čelakovského, kde vlastně jsou již existující významné veřejné městské stavby a vlastně tímto naším zásahem se ta ulice vlastně se z té ulice zpět stává vlastně klidná, sklidněná městská třída vlastně od toho mostu až vlastně k řece Otavě. Pak vidíme ještě vlastně v tom území, že ten sjezd vlastně je částečně vlastně přemostěn jakýmsi zeleným mostem, což vlastně zaručuje vlastně kontinuitu toho parku. Je to nějaké jako více ideální řešení až v případě vlastně třeba nedostatku financí, vlastně se dá řešit i například lávkou, jelikož tam by ten sjezd probíhal vlastně v úvozu, je tam velký vlastně výškový rozdíl, takže to šlo i přemostit jednoduše. A tady ještě pro představu ten územní plán, že vlastně všechny ty jako iniciační vlastně body vlastně to napojí na ten stávající město, tak všechno vlastně lze realizovat v souladu se současným územním plánem. Tady jenom v rychlosti, že součástí zadání bylo schematicky navrhnout inženýrské sítě, vlastně všechno vychází z stávajících principů, které tam jsou. A tady se na závěr se nadhledová taxonometrie té situace vlastně sportovní haly a parku, vlastně, kde by mohly probíhat různé sportovní aktivity s venkovními sportovišti a podobně. Tak děkuji za pozornost.
já poprosím o dotazy na pana architekta. Dobrý den, ještě jednou proč. Mně se to velice líbí, ale za to bych se akorát na jednu věc, nějaký vodní prvky jste tam taky uvažovali? Tak vodní prvky vlastně jako v tom našem návrhu tam žádné nakreslené nejsou. A samozřejmě ta konkrétní parková úprava, což by bylo vlastně až jako další až ta 20. etapě řešení vlastně toho projektu, tak samozřejmě v tom konkrétnějším řešení jsou určitě nějaký vyskytnout mohli. Ještě by vás něco zajímalo? Tak pokud ne, tak poděkuji zástupci ateliéru M21 Architekti. Děkuji za pozornost. Dobrý den, moje jméno je Vladimír Krajíc, počítače vedle mě sedí kolega Martin Křenek. My jsme výseční architekti s problémem, který je srovský, pracujeme tady, žijeme tady. Začal bych citátem dánského architekta Jana Gehla, ve městě mají to štěstí lidí ne a ukázala, dobrá ukázala, že největší překážkou není velikost či uspořádání města, ale myšlení lidí zamrzlé v nesmyslné představy, že jsou silnice plné aut, tak je potřebuje zvětšit. V druhé světové válce se města začala rychle rozvíjet a při plánování se vycházelo vstříc masivně narůstajícímu automobilismu. No a přestalo se hledět na lidské měřítko. Ukážeme možná dalším snímkem, jak to vypadalo v městě. V našem městě někdy v 18. století vidíte ten srůst a tu charakteristiku měřítko a ten srůst to okolní krajinou. To je hlavní bohatství našeho města. To je věc, to příjemné měřítko s možností pěšky vlastně obsáhnout celé okolí. Toho si asi tady všichni váží a sem i lidi přichází kvůli tomu. To chybí velkým městům jistě. Když se podíváte na záběry, téměř stejný pohled, stejný záběr z roku 2008, tak to vypadá jinak. Sem jsme dospěli díky tomu, že auta dostávali od druhé světové války přednost. Dneska je to asi největší bariéra, kterou naše město má. Je to ta silnice 1/20, tady už několikrát zmíněna. Za tou silnici 1/20 se rozvíjejí masivně oblasti, kde se už většinou jenom bydlí. Takže brání dostupnosti a brání takovému tomu plynulému životu ve městě. Motem našeho tedy návrhu bylo spojování rozděleného. To je vlastně probíhající proces. Jo. Ten probíhající proces by měl mít většinou cíl a my tím spojováním v návrhu rozumíme i krátké první kručky, třeba jenom nějaké sešití, tomu říkáme, které následně pomůže budoucímu prolnutí. Tady vidíte naši práci z 10 let starou z roku 2008. Byla to ideová soutěž na zpracování nového územního plánu města Písek a my jsme vlastně tu oblast silnice 1/20 označili jako zipové pásmo. Zipové z toho důvodu, že by se mělo propojit, že by přestala ta bariéra fungovat jako neprostupná pro člověka, prostupná pouze pro automobil a měl by vlastně začlenit to město a přimknout ho k tomu jeho západnímu směru, kde jsou velmi cenná území pro město rekreační, to celá oblast řeky Otavy. Řeknu jenom krátce východisko, z toho, co jste věděli. Každá aktivita v zipovém pásu by se měla pokusit oslabit bariéru 1/20. Každá aktivita, ta aktivita, která se rozvíjí v kasárnách, je poměrně velká. Když to přirovnám, tak kapacity a počet obyvatel, které by tam mohly přijít ve městě, se téměř rovnají v sídlišti jich. Může se jednat podle konkrétních využití až o 3 000 obyvatel v toho místa. Náš jednový koncept k tomu území, který vychází z několika bodů. Za prvé, pro automobily, proto je lokalita kasárna, centrum města Svatý Václav s komunikací 1/20 všesměrnou, a to všesměrnou formou. My jsme přiznali tu kolmou osu a velmi na ní lpíme. To je osa, která spojuje
zjednodušeně Kamenný most a kostel svatého Václava. Na té ose, jak jsem předtím zmínil, se odehrává hodně života a ta osa vlastně má dneska velmi slavé výsledky přemostění. Je to přemostění, tomu se dostaneme hned dál, upravujeme. Pro pěší a cyklisty propojíme centrum města se svatým Václavem vymezenou trasou, samostatnou. Umístujeme záchytné kapacitní městské parkoviště přímo na sjezdu z 1/20. To proto, aby jsme ty parkovací možnosti posílili přímo na sjezdu a aby nezatěžovali auto dál městský sklad. A navrhujeme využití pozemku lokality kasárna. Z toho pořadí vidíte, že to využití pozemku z našeho pohledu je vlastně jako poslední bod. Vnější vztahy řešené lokality prezentuje mimoborovňové křížení. Je to vlastně náhrada toho stávajícího přemostění mimoborovňovou kruhovou křižovatkou. Neodpovídá to úplně přímo té myšlence zipového pásu, je to spíš ta forma sešití, je to nějaká dohledná náhrada toho řešení, které tady například předváděl můj předřečník. A my v podstatě na komunikaci 1/20 vkládáme všesměrný sjezd, kde tedy ze směru Prahy i Budějovic připojujeme jak centrum města, tak svatý Václav, tak novou lokalitu kasár. Ten všesměrný sjezd považujeme za velmi důležitý pro město. V tom rytmu na 1/20 chybí. A sjezd, který obsluhujeme dneska v centru města, je Zajerova ulice. Všichni víme, jak je vytížená tady, že jo. Uvnitř lokality, můžeme se přesunout, uvnitř lokality navrhujeme většinou zklidněné komunikace, určené pro smíšený provoz. To znamená s omezenou rychlostí a s předností užívání pěší. Pro lokality uvnitř, jo, ještě bych se mohl tady zmínit, vidíte to, ten malý diagram, to je vlastně parkovací schéma. Pokud bude vybudované nové parkoviště u nového bazénu a existuje parkoviště na výstavišti, tak to záchytné parkoviště v oblasti kasáren by vytvořilo s nimi trojúhelník, který by se dal tedy propojit pomocí lávky a budoucího tunelu. A ta kapacita ve spojení by dávala možnosti tu náhlou jednorázovou potřebu převést. Znamená to i v lokalitě kasáren v podstatě využívat kapacitu toho parkování nejen pro tu víceúčelovou sportovní halu, ale využívat ji i pro potřeby městského centra, tak zase znovu opakuji, aby auto nezatěžovala ten vnitřní městský sklad. Z hlediska funkce do lokality navrhujeme následující funkční využití. Jedná se o zadanou vyšší občanskou vybavenost. To je víceúčelová sportovní hala. Navrhujeme i umístění hotelu. To tady přede mnou už několikrát také padlo. Je to vhodná spojitost jak s tou komunikací průjezdnou, tak je to vhodná souvislost i s tou polifunkcí, která v území existuje. Ty administrativní funkce a v tom, co tam dál bude vznikat, samozřejmě i z partnerního. Druhou funkcí je bydlení, obytný blok, který tam máme, to považujeme za velmi důležitou funkci pro to území. A hlavně z důvodu sociální kontroly, taky tady už včera padlo jsem poslední, tak budu opakovat to, co už jste slyšeli. Ta území můžou snadno svojí funkcí získat slabou sociální kontrolu a funkce bydlení vlastně je schopná zajistit takovou 24-hodinovou a 7-denní sociální kontrolu. Velmi důležitá věc v území. Může mít velmi jemné měřítko, které vlastně formou nějakých 4 podlažních objektů tak hezky jako vplyne do sousedství té zahrady zemědělské školy. Zvýšená funkce je tak potom poslední, to je polifunkční blok v severní části území. A tam je v podstatě vytvořena rezerva pro nebytové, nerušící funkce, hodně navazující na stávající administrativní objekty a objekty pro bydlení.
to území při svém maximálním využití dokáže mít velmi zásadní kapacitu a vzniká tam do budoucna otázka, k čemu vlastně to území má správně patřit, jestli má patřit jaksi ke spádové oblasti, nebo jak tady zaznělo v té komunikaci pražské, anebo jestli má patřit vnitřnímu městu a být součástí toho pokračování té městské struktury. Tady asi se otvírají možnosti na obě dvě strany. Přeskočili jsme na obrázek, který se týká zeleně. Koncept zeleně v jednoduché formě rozvíjí představu prolnutí stávající zahrady zemědělské školy. Tady vidíte záběr zjednodušeno přesto zahrady zemědělské školy s obytným blokem. A zároveň ta masa zeleně vytváří předprostor té víceúčelové sportovní haly. Významným kompozičním prvkem máme stromořadí. A nezbytné samozřejmě vidíme doplnění parkových ploch v té severní části, obzvlášť v místě u psychiatrické kliniky, kde ta venkovní pobytová plocha schází. Koncept tří výrazných objektů na té komunikaci 1/20 je takovým oznámením u toho průjezdu, že ta lokalita Kasáren existuje. Jedná se o objekt hotelu, o objekt výčelčové sportovní haly, o první objekt třeba toho polifunkčního boku, doplnění stromořadí. Zakládá uliční čáru, jakousi uliční čáru, která by v případě toho, že se podaří to území 1/20 třeba sklidnit a zmenšit ty průjezdy a ideálně zničit i ten čtyřpruh, tak by vlastně se mohlo celý to území pěkně k té silnici 1/20 přimknout. Pane architekte, já poprosím už nějaké takové závěrečné shrnutí. Bude to rychle. Návrh pracuje s pěti etapami. První dvě etapy je možné jednoduchou formou napojit na stávající městský sklad. První dvě etapy, to vidíte, to je víceúčelová sportovní hala a plocha pro bydlení. Závěrem, ve městě mají to štěstí lidí, ne aut, tak chtěl bych poděkovat Janu Gélovi za inspiraci a vám za pozornost té všech, tak děkuji. Máte nějaké dotazy na ateliér, fakt, písečáky? Nikdo nic? Já jsem si chtěla tady jste vlastně jediný expertnický skup, tím pádem bych čekala, že třeba budete, nebo víte určitě, že tam psychiatrická léčebna ani jeden z těch návrhů neřešil to, že vlastně tam nedostatek zeleně okolo té psychiatrické léčebny, která byla přestěhovaná z zalesněné lokality sem dolů a všechny ty parky jsou řešeny spíš směrem sportovní hale, ale tam na té druhé straně vlastně se počítá s nějakým budovala na výškovi a určitě mi to není úplně šťastný rozhodnutí. Rozsah, já jsem tu chybějící parkovou úpravu psychiatrické kliniky zmínil. Její rozsah je samozřejmě otázkou potom na využití celého té části severní toho polifunkčního bloku. Tam vzhledem ke kapacitám a vzhledem k potřebám, které asi v blízké budoucnosti ve městě Písek budou, tak to nás odpovědí jednoznačně. Ta plocha by se mohla samozřejmě věnovat větší. Ještě nějaký dotaz? Tak pokud ne, tak děkuji ateliéru Fakt SRO. A zahájila bych takovou ještě závěrečnou diskusi, když si vzpomenete na všech těch pět prezentací, jestli jste třeba měli nějakou otázku, kterou jste nepoložili a položit chtěli, tak teď je právě ta správná chvíle. Vypadá to, že jste byli všichni uspokojení, že jsem dále vidět.
den. Já jsem se předešla a mě ta architektky nezeptala, nestihla to na parkoviště u Hany. Nebo střehla jsem ho, neviděla jsem ho. A ještě k tomu, jak hodně nezbytný je napojený na průvodní objezd z Dvořáku do ulice, to znamená vybudování těch domů. Tak já děkuji za otázku, za otázky. Co se týče toho parkování té sportovní haly, tak to jsem tady konkrétně nezmínil, ale bylo tam, bylo to vlastně patrné z těch z té situace a z té axonometrie, tam jsou vlastně povrchové, vlastně ty minimální parkovací kapacity tam jsou. A co se týče druhého dotazu, tak vlastně to napojení na, na tu, to prodloužení té ulice Dvořákovy, my to vnímáme jako důležité vlastně jednak vlastně z toho důvodu, vlastně toho přesunu toho sjezdu a nájezdu na tu dálnici. A z důvodu vlastně jednoduchého potom na pokračování vlastně do centra města. A za druhé vlastně ten, ten blok, nebo ta, ta polovina bloku, která tam v současnosti existuje, vlastně podle té ulice Pražská, tak je vlastně poměrně, ten blok je poměrně velký. A z hlediska vlastně napojení toho nového území do té struktury města si myslíme, že je žádoucí vlastně ten, ten blok, jak si vlastně rozpůlit vlastně nad námi. To znamená, že tam je vhodné vlastně, tam udělat ještě napojení. Tak, pokud to byl skutečně poslední dotaz, tak já bych se obrátila na paní místostarostku Trambovou s otázkou, co vlastně teď bude následovat po tomto projednání. To ještě zopakuju, jsem to tady říkala, 14. února proběhne zasedání zastupitelstva. Zhruba polovinu zastupitelů, nebo asi tak to odhaduji, jsem tady v sále viděla, takže věřím, že budou informovaní. A bude se rozhodovat o tom, na kterém návrhu se bude dál pracovat. Jenom předesílám, tak jak tady padaly ty dotazy na zcela konkrétní věci, opravdu to bude předmětem řešení v dalších stupních, kdy se bude zpřesňovat ten návrh. Takže samozřejmě padaly tady různé věci. Určitě budeme pracovat jak na zelení, tak na vodních prvcích a tak podobně. A zároveň se bude zpřesňovat i ta náplně celého toho prostoru. Jak tady bylo zmíněno na začátku, zadání bylo velmi volné, požadovali jsme pouze vyřešení dopravní situace a umístění sportovní haly. Takže ten zbytek myslím, že je ještě ve vývoji a bude se v něm dál diskutovat. Chtěla bych vás vyzvat, pokud budete mít k tomu připomínky nebo máte k tomu, co říci odborně a podobně, můžete interpelovat městského architekta nebo mě, anebo potom samozřejmě prostřednictvím zvolených zastupitelů. Takže váš hlas určitě nezůstane nevyslyšet. Mohl bych zopakovat dotaz, jestli ty projekty budou před zasedáním zastupitelstva třeba přístupné na internetu? Před zasedáním zastupitelstva budou součástí materiálu zhruba týden před, takže kolem 7. února. A dřív asi ne. Děkuji.